Bylo odpoledne zhruba 2:30, když jsem uviděl přijet auto k našemu domu. Bylo to auto inseminátora dobytka, Marcela Lechina. Moje mysl se však motala a já byl přesvědčený, že se jedná o mého bratra Sergeja. Bez váhání jsem se chopil zbraně a po vstupu Marcela do naší domácnosti jsem ho zabil. Nyní se můj zrak zaměřil na mé nejbližší. Moje sestra byla první. Jedna střela zblízka a její život byl pryč. Jsem si jistý, že nechápala, co se děje. Potom jsem zamířil na svého 63-letého otce. První střelu jsem mu zasadil do krku. Bojoval se zoufalstvím, snažil se utéct k sousedům. Ale já ho stíhal a znovu jsem ho zasáhl, tentokrát do boku. Po návratu domů jsem spatřil svou matku. Volala policii, když jsem ji smrtelně zasáhl. Později zemřela v nemocnici. Daniel Mylard, který se v době mého vyvražďování nacházel v koupelně, unikl skokem z okna bez jediného škrábnutí.